Jako těžko říct, jak to video bude vypadat takhle na tom přímém sluníčku, protože třeba já nevidím vůbec nic, ale jako svítí krásně a já vím, že to říkám snad úplně v každém videu. Ale jakmile prostě svítí sluníčko, já mám vždycky dobrou náladu, jako na mě to funguje prostě úplně kouzelně. Svítí sluníčko a já mám dobrou náladu. Jako zajímavý. Jasně ne vždycky. Jsou momenty, kdy jsem naštvaná, i když svítí sluníčko, samozřejmě. Ale prostě jakmile svítí, tak já se musím smát. Psás, napište mi, že se to neděje jenom mně, takovýhle věci. Protože teďka zase sedím v autě a čekám, až Alenka odcvičí. Ale sedí se mi tady pěkně, když takhle krásně svítí sluníčko. A zároveň jsem tentokrát přišla vybavená, protože jsem si sebou vzala časopis, to jsem dlouho nedělala. Já jsem měla roky předplatný Vogue a roky jsem měla předplatný Elle, ale nějak prostě mě to přešlo, zjistila jsem, že mi to jako chodí a já vlastně jako nemám často číst, protože když už chci číst, tak si beru knížku, takže už vlastně podle mě dobrý rok, neodebírám žádný časopis, až na výjimky, ale teď jsem právě si říkala, mám chuť se podívat do L, takže jsem si pořídila teďka listopadové číslo L a jsem zvědavá, co zajímavého se tam dočtu. Jsou tady i takovýhle krásný samolepky. Ty mi teda přijdou fakt jako úplně super cute. Na některých ani není to logo L, že máte jako krásnou samolepku bez loga. A na některých samozřejmě je, ale jakože podívejte na to, to vypadá hezky. Já teda vůbec netuším, kam si to budu lepit, ale udělalo mi to radost. Tak jsem si říkala, že vám to ukážu a teďka si půjdu číst. Teď jsem se podívala tady po své levici. Přes ulici stojí pán na autobusové zastávce a celou dobu mě pozoruje. Tak si myslím, že je nejvyšší čas tenhle ten segment utnout. Tak já vyrážím na InBody. Ale nejsem tady sama, jdeme na InBody s Alenkou. Já mám gymnastiku. Ano, Alenka má gymnastiku, já ji hned po InBody musím odvést na trénink. A má divadlo s babičkou, ano. Ale já nemůžu, protože... Máš trénink. Mám trénink, ale na trénink budu i na obědě. Ano, tak Alenka vám to všechno řekla. A Alex jde dneska do minoru, do divadla na představení, protože Alenka bude celý den na gymnastice. A my jdeme teďka na InBody. Ale děkujeme výsledečky, hlašujeme. Tak to je paráda. Otáčíme historii? No jasný. Dívejte se, tady bylo pár kravidlo. Ale měj svaly nahoru. Vidím. Tu udolu. A zase jedný z nejlepších výsledků za podlouhou dobu jako v únoru, vidíš? Jo. Ale možná něco víc svalů. Dobrý, perfektní. Je to poměrově, no. To jsou výsledky, pane, jo? Já se úplně, jo. Tak my jdeme z InBody s Alenkou. Výsledek, co říkala Margarita? Je chválila maminku? Jo. Jak moc mě chválila? Hodně. Je to dobrý. 19% tělesného tuku, o tom se mi ani nezdálo. Je to dobrý, maminka nepapá mňamky, je to tak? Já. Tak my teďka běžíme na gymnastiku. Tak Helenka, odvezená. No dneska nestíhám. Přijeli jsme trochu pozdě na to InBody, teď jsme trochu pozdě přijeli na gymnastiku a teď trochu pozdě přijedu na schůzku s Kájou Stel Karolina, se kterou jsme si domluvili kafe. My jsme totiž měli dneska jít na klinik do Sephory na Příkopě, ale oni už tam neměli volný slot pro nás, takže mě to trošku mrzí, ale řekli jsme si, že když už teda máme tenhle ten čas, který jsme si vyhradili na to, že tam půjdeme spolu. Takže to využijeme a skočíme na kafe a potom nás čeká rodinný oběd, takže pojedeme do restaurace s manželem, s Alexem, s tchýní a ještě s další částí naší rodiny. Máme takový jako prostě společný rodinný oběd, takže já teďka půjdu na to kafe s Kájou a potom rovnou pojedu na ten oběd. Alex je teďka u babičky, jdou do toho divadla, to už jsme myslím říkali, nebo Alenka už vám to prozradila. Dneska to mám nabitý, ale nabitý ne pracovně, ale tak jako samejma hezkejma věcma. A já jsem si říkala, mám asi 2 minuty, pojďme si rozebrat ty InBody výsledky. Mám tady ten svůj papír a vy už jste ty výsledky mohli vidět. Takže množství tělesného tuku v procentech 18,7, to je naprosto neuvěřitelný. 18,7% tělesného tuku, no já jsem úplně nadšená. Úplně nadšená, protože minule ty výsledky nebyly úplně jako zářný. Je neuvěřitelný, jak vždycky vím, že to bude špatný, když se stresuju, když špatně spím,
tak i zároveň špatně jim. Já nevím, jestli jste to někdo zaregistrovali taky, pokud se snažíte schodit a nespíte, tak to je prostě jako, že si házíte klacky pod nohy. Já vždycky, když nespím, když mám prostě nějakou blbou noc, ať je to kvůli stresu nebo kvůli tomu, že děti jsou nemocný, třeba vstávají v noci a já musím třeba stávat k ním, tak vždycky, když nespím, tak ten den mám strašný hlad, ale jakože fakt strašný hlad, ale zároveň mám strašnou chuť na blbosti, který normálně jinak nejím. A je to jako neovladatelný a může za to prostě ten nedostatek spánku. Takže jakmile vidím v auře, že jsem nějak jako hodně špatně spala, o to větší pozor si musím dávat na to, co jim a kolik toho jim, protože to vždycky svádí k tomu sníst hromadu nezdravých blbostí. A zároveň je to důkaz toho, že prostě když dobře spíte, tak to hubnutí jde mnohem s nás, protože právě nemáte tyhle ty záchvaty hladu. Já pořád trošku bojuju, a nevím, jestli to uvidíte, já pořád trošku bojuju s tím akné, s těmi pupínky, jako snažím se to zamaskovat, co to jde, co si budeme povídat, snažím se to zamaskovat, trošku s tím pořád ho bojuju, ale myslím si, že to je prostě nějaká jako hormonální nerovnováha, protože to nezmizelo s odchodem menstruace. Takže teďka dělám, co můžu. Dala jsem si na ně přes noc ty peace out náplasti na pupínky. Miluju to. Miluju to, ten pupínek je poloviční po jedný jediný noci. Vytáhne to všechen ten přebytečný mas tu vodu a mnohem rychleji se to hojí. A zároveň zkouším ty od The Inky List, který mají být jako podobný, ale není to to samý. Ano, stojí o polovinu míň, ale taky mi přijde, že jsou o polovinu horší a že dělají polovinu té práce, kterou po nich chci, takže... Bohužel, jo, já jsem vlastně chtěla probrat ty výsledky ještě. Chtěla jsem probrat ty výsledky. Množství kosterních svalů mám nad 24,9 kg, což je úplně skvělý. Vlastně mám o 1,3 kg svalů víc než při minulý návštěvě. A minulá návštěva byla před 5 měsíci. Já jsem tady byla naposledy před 5 měsíci, to není možný, 16.5. Teďka je 30.10. Tak to vlastně jako bych řekla, že je takový jako standardní a v pohodě nárůst, protože mám o 1,3 kg svalů víc za 5 měsíců a zároveň jsem za těch 5 měsíců schodila, já to tady nevidím, nějaký zhruba 3 kg tuku, což mi přijde úplně, vlastně jako úplně ideální a zdravý progres. A myslím si, že se tady začal prolínat ten jiný trénink, ta změna toho tréninku. Protože přece jenom teďka to není takovej ten typický bodybuilder trénink. S mým novým trenérem je to víc založený právě na tu sílu, ale obecně si myslím, že jakákoliv změna, pokud 3 roky děláte pořád to samý, tak už tam ten progres nebude takovej, jako když pak ten trénink změníte nebo začnete dělat nový sport nebo přidáte nový sport a změníte vlastně to, jak se hýbete, tak se vždycky dostaví nějaká změna a nějaký... i třeba malý zlepšení, protože přece jenom jak já už cvičím poměrně dlouho, tak už ten progres není tak rychle, jako když jsem začala cvičit, ale na druhou stranu. Já si jako reálně myslím, já tady na to právě koukám, já si jako myslím, že mám dneska ty nejlepší výsledky, jaký jsem kdy měla. Jakože tohle je můj úplně highlight, tohle je nejlepší in-body měření, který jsem kdy měla. Myslím si, že nikdy jsem lepší výsledky neměla. Ano, měla jsem třeba méně tuku, ale zároveň jsem měla i výrazně méně svalů, což není úplně můj cíl, protože já ty svaly chci. Já chci mít ty svaly, protože potřebuju vyplnit tu povolenou kůži po zhubnutí, takže já bez těch svalů být nemůžu. Ano, to je třeba hodně vidět na těch rukách, že tam mám tu kůži volnější nebo prostě na zadku, na stehnech. Takže já tam ty svaly potřebuju mít, potřebuju to mít vyplněný svaly, takže za mě asi tohle to úplně krásnej výsledek. Co víc si přát? Já teďka jedu za Kájou na kafe, potom oběd a potom vyzvednutí Elenky z gymnastiky po tréninku. Jo, vlastně jsem chtěla říct ještě jednu věc. Za těch 5 měsíců já jsem viděla, že se mi nehejbe váha. Já mám teďka stejnou váhu, jako jsem měla předtím. Ale o 1,3 kg, o 1,3 kg svalu víc a o 3 kg tuku míň, ale přitom já mám úplně totožnou váhu jako před těmi 5 měsíci. Čím jsem teda chtěla říct, že ta váha není prostě směrodatná, že ta váha není směrodatná, že vy můžete vážit pořád stejně a reálně jste mohli přijít o 2 kg svalů a nabrat 3 kg tuku, anebo naopak, což je díky bohu můj případ, ale musím říct, že já to prostě vždycky cítím. Já prostě přesně vím, jestli jsem přibrala a šla mi síla dolů, anebo jestli jsem zubla a šla mi síla nahoru. Takže vlastně nejsem překvapená tím výsledkem. Hele,
Koupak tady máme. Ahojky, zdravím na vlog. Tak jsme tady a teďka si vychutnáme kávu. Kávu s Kájou. Káva s Kájou. To by mohl být název podcastu. No, to by mohlo. Káva no. S Zuzkou a Kájou. Nezapomeňte dát like a odběr. Subscribe. A těšte se na podcast. Doma jsem byla všude asi 5 minut a teďka jsem odvezla děti k tetě, která přijela na návštěvu z Holandska a já odjíždím. Za chviličku odjíždím za Ivkou ke Tenku, protože spolu budeme natáčet podcast. Dneska to je divoký a ještě jsem si stihla vyzvednout balík. Tady se bude natáčet podcast. A tady spinká Leuška. Takže dobrý večer. Dobrý večer. My vás tady vítáme, jak můžete vidět. Tak se chystáme s Ivkou natáčet podcast. Ano, děkuju, že jsi přijala pozvání. Já děkuju za to, že jsi mě pozvala. Jsem zvědavá, jestli tady řeknu něco moudrého, či nikoli. Už je v pozdě. No. A jsme obě unavené. Trošku jetý jsme, no. Kdo ale rozhodně je připravený na podcast, je tady Laskouka. No ale tak, ty seš hodně roztomilá, košičko. Čauky, čauky. Jsem taková jako mírně jetá, ale máme s Ivkou dotočeno a až bude podcast online, tak vám určitě dám vědět. No tak jako tenhle týden, já nevím, kde mi hlava stojí. Vůbec nic nestíhám, vůbec jsem nic nenatáčela, protože jsem měla takových věcí, ještě do toho jsou ty podzimní prázdniny, Elenka, ty tréninky, teď jsme ještě s tou Ivkou do noci natáčeli ten podcast. Jsem zvládla vlastně jenom jako jít na trénink a jinak jsem prostě pořád něco dělala. Bylo to teďka takový jako náročný. Takže jsem podle mě 2-3 dny vůbec nic nenatáčela. Teď jsem odvezla Elenku na gymnastiku. Nemůžu se tady s váma dlouho vykecávat, protože mě čeká angličtina. Po angličtině budu mít asi jako 2 hodiny volna, což jsem jako doufala, že bych stihla fitko, ale zase se mi nechce další den nechávat Alexe doma samotného. Takže asi s ním teďka hoďku po angličtině budu doma. A pak zase pojedu vyzvednout Elenku, dneska ji vyzvednu dřív a chystáme se na Elfory, kam mě pozval Douglas. Líčírna a Made for Skin. Takže se tam musím zastavit minimálně na 3 různých místech, ale já jsem koukala tam na ten program a je tam i pár věcí, které bych se chtěla jako podívat a vyzkoušet si a zastavit se tam, tak já uvidím, kolik budu mít času a tím pádem já asi Elenku ale vezmu sebou, takže teďka budu s Alexem doma. Toho tam brát jako úplně nechci, já si myslím, že by ho to za stolik nebavilo, ale Elenka řekla, že by chtěla jít se mnou, takže plán je takový, že teďka jdu domů na angličtinu, chvilku budu doma, možná udělám nějakou práci. Video určitě natočit nestihnu, takže ano, jsem stále ve skluzu a potom zase pojedu vyzvednout Elenku a pojedu s ní na Elfory Beauty Festival, tady náš pražský 4. ročník, jsem koukala, že to je. Tak jsem tady připravená na angličtinu, právě jsem se připojila a zjistila jsem, že to nemám mít v 9.50, ale až v 10. Takže jsem nemusela zas až tak chvátat, ale aspoň jsem tady včas a jsem připravená. Jak se teďka v poslední době říká, make-up dneska make-upuje, jako jsem spokojená. Jsem spokojená i s těma očima, já totiž zkouším ty Paco Rabanne, respektive Rabanne make-up, ty tekutý oční stěny, takový ty v té tubičce. A musím říct, že moc krásná, jako hodně teplá barva. Myslela jsem si, že budou víc hnědý, ale je to spíš taková jako oranžovo-červeno-hnědá. A líbí se mi to moc, musím říct, že jsem s tím spokojená, takže dneska budu dělat parádu tady na angličtině a potom na té Elfory. A zítra nás čekají s Elenkou ty závody. Jsem strašně zvědavá, konkurence je veliká, spousta malých šikovných holčiček.
cvičí, chodí na gymnastiku a všichni jsou hrozně šikovní, takže uvidíme, jak to dopadne. Jsem z toho trošku nervózní, hlavně aby nebyla Elenka nervózní, hlavně abych svoji nervozitu nepřinesla na ní, to je podle mě základ. Tak jdeme na to. Mně teďka přišel zajímavý dotaz u mě na Instagramu, kde teda stálo, co to je vlastně ta euforie, a mě vlastně ani nenapadlo, že když jsem vám nahrávala ty stories, že by někdo nevěděl, co to je, což mi teda samozřejmě mohlo dojít, protože ne každý to nutně musí znát. Tak jsem si právě říkala, že využiju tuhle vlogovou příležitost a pro ty z vás, kdo byste euforii neznali, tak vám to v rychlosti představím. Euforie je vlastně takový jako beauty festival, beauty veletrh, i když ne veletrh, ve smyslu, jako že by se tam nějak extra prodávalo, ale je to prostě kosmetická akce, kterou pořádá časopis Elle. Tohle už je čtvrtý ročník a jsou tam stánky všech možných různých značek. Samozřejmě tam je Beauty Street od Douglasu, kde bylo kolo štěstí. Zároveň tam právě byl i stáneček It Cosmetics, nebo třeba Laura Mercier, nebo Envy Therapy kosmetika, kde dělali skin analýzu a trichologii a tak podobně. Stánek tam právě měla i třeba líčírna nebo Made for Skin, takže jste si tam mohli dopřát ošetření od Omorovici nebo líčení s Pericon MD kosmetikou. A takhle to tam má vlastně obrovská spousta značek a vy to tam všechno můžete projít. U každého stánku se můžete zastavit, něco si tam třeba vylosovat, protože téměř u každého stánku mají právě kola štěstí nebo takový losovací automaty nebo nějakou hru, kdy vy se vlastně zúčastníte a odnesete si nějaký dáreček, vlastně obchází stánky s různými koly štěstí, ruletami, losováním a právě taky získáváte dárečky. Můžete si vyzkoušet spoustu kosmetických produktů. V Sephora stánku jste si třeba mohli nechat udělat vlasy a tak podobně. Takže pro všechny beauty nadšence je to nádherná akce a pokud se nepletu, tak ten lístek, takový ten základní obyčejný lístek stojí 300 korun. Ale já jsem si odnesla, a ne jakože blogersky odnesla, ale vyloženě jako návštěvník jsem si odnesla takový kosmetiky, že těch 300 korun se vám 100% vrátí, takže to je jakoby malá investice na to, s čím potom odcházíte, což mi přišlo opravdu fajn. A já jsem se tam hlavně právě byla podívat na nějaký parfémy, třeba na Kajalí, nebo na tuhle novinku z líčírny Aramis Beauty spolu se značkou Heretic, který mají tuhle krásnou novou vůni Scarlet Moon. Takže jak říkám, krásný festival, na který se podle mě vyplatí zajít podívat, pokud právě milujete kosmetiku, chcete si nějaký produkty naživo vyzkoušet a prostě se podívat a zabavit, dejme tomu. Tak my jdeme teďka s Elenkou z Elforie. Jako myslím si, že ten běžný lístek, který stojí 300 korun, že se vám to jako vyplatí si sem zajít, protože všude mají takový ty kola štěstí. U každého stánku si můžete něco vytočit a získat nějaký dárek. To tohle si neseme. Elenko, ano, samozřejmě, že můžeš něco říct. Chceš něco říct, tak pojď ke mně. Počkej, tam seš vidět, když mluvíš, pojď sem ke mně. Já. Tady jsem. Elenka měla modrou tříšť, takže... Máš modrou pusinku, to nevadí, co jsi chtěla říct? Chtěla jsem říct, že my jsme jenom na jednom kole prohráli. A jinak jsme vyhráli, no ono to je vidět na tom. A všechno je moje. Ano, já jsem slíbila, že Elence, že co si dneska vytočí, bude její. Dneska tady máme neděli, já si tu domalovávám řasy a vyrážíme. Děti jsou opět v divadle v Minoru, no jako samozřejmě, že jsem si to obtiskla. Vyčistím to. Já už jsem v tomhle videu na začátku v nějakých těch klipech měla obtisklou řasenku. Mimochodem jsem zjistila, že ta Clinique High Impact Black Honey se mi rozmazává. To je ta, co jsem měla právě na začátku toho videa. Mám to tam dost jako rozmazaný. A to bylo třeba hodinu potom, co jsem si ji nanesla. A nevypadalo to, že jsem si to jako obtiskla při aplikaci. Vypadalo to, že se mi to prostě opravdu jako rozmazává, takže tu úplně nedoporučuju. Tahle řasenka je super. Je teda trošku klampy, to je ta Lancome. Pokud máte rádi takový ty velký, tlustý, prostě takovýhle řasy bez toho obtisknutí. Ale taky si zároveň nemyslím, že to bude řasenka pro úplně všechny, právě proto, že je taková jako hodně obalující a dělá ty řasy teda jako mega výrazný, ale zároveň je dělá trošku slepený od podstaty té řasenky, jak je právě hustá. A my dneska vyrážíme s manželem do Jindřichova Hradce. Asi tady ještě takhle trošku zakryju pár pupínků. Používám na to Studio Fix Powder Foundation od MACu. To už ode mě taky dobře znáte. Protože v momentě, kdy si zakryjete nějaký pupínek make-upem, korektorem a pak to zapudrujete a pak si přesto ještě
dáváte bronzer nebo tvářenku a tím, jak to tím štětcem znova přejíždíte, tak pak právě někde prosvítají. Tady třeba s tím už asi nic neudělám, ale to už není pupínek, to je prostě takový to začervenalý místo po něm. A právě pro tyhle ty případy vytahuju pudrový make-up, kterým to dozakryju. To je tak, když se líčíte v tom svém odrazu, když se natáčíte a nepoužíváte zrcátko, tak pak skončíte s obtisklou řasenkou všude. Tohle jsou teda dvě pořádné vrstvy. Naštěstí jde úplně v pohodě takhle jakýmkoliv kartáčkem sundat. Úplně bez problému. Venku jsou teda 3 stupně. Neuvěřitelný, ale my s manželem vyrážíme na výlet. A z toho výletu se nevrátíme sami. Já jsem to zmiňovala, že chceme pro chlupáče někoho mladšího, nějakého mladšího kamaráda nebo kamarádku. A dneska je ten den, protože tím, jak je panu Ňufíkovi 13, tak už je přece jenom takový jako klidnější, trošku línější, leží celý den v domečku. Moc si s ním nechce hrát a chlupáčovi je rok, takže potřebuje někoho mladšího na hraní, takže si dneska jedeme pro kočičku a strašně se těším, protože koťátko. Yves Saint Laurent Love Shine v odstínu 44 a můžu běžet. Tak my už jsme skoro na místě, budeme tam asi za 26 minut. Během cesty jsme si stihli vyříkat možné i nemožné. Manžel je nadšenej. Plně nadšenej. Ne, do škarpy, prosím, nic neposílej. Ne, nedělej to, prosím. Ach, můj bože. Každopádně na kočičku se těšíme. Mám tady sebou v kabelce salivej spray, tak doufám, že cestu zvládneme. Ale takhle jsme vlastně už absolvovali, kam jsme jeli vlastně pro Fifinku tenkrát, do Olomouce. A to jsi nebyl naštvaný, že jedem do Olomouce? Olomouc. No dobře, ale to je stejně daleko, ne? To je ještě dál. A proč když jsme jeli do Olomouce před 10 rokama, 12 rokama, jsi nebyl naštvaný, že jedem do Olomouce 4 hodiny a teďka jsi naštvaný, že jedeme do Hradce 2 hodiny? To byl ještě mladý, aha, takže věk za to může. Ale už tam skoro jsme, pak už jenom cesta zpátky, ale já jsem nabízela, že budu řídit na zpátek. Proč nechceš, abych řídila na zpátek? Takže jeli bychom zpátky pomalejc, no. Tak už to bejvá v životě. Každopádně na kočičku se těšíme. Ale tady je výlov rybníka. Výlov rybníka. Tak jak tam skáčou ty kapři. Chudinky, ale ne, trošku. Každopádně můžeme prozradit jméno, to je jako když děláme prostě gender reveal. Bude to kočička a name reveal. Jak se bude jmenovat naše malé miminko kočičí? Jak nevím. Teď to jméno sám vymyslel. Nevím se nebude jmenovat. Bude se jmenovat Dášenka. Bude to malinká kočička a bude se jmenovat Dášenka. Takže by se měla jmenovat Gigant. Gigant. Máme pana Ňufíka, chlupáče, a budeme mít Dášenku, žádného giganta. Ne, tady bylo sídliště gigant. Sídliště gigant, aha, vynikající. A teď se jde předjíždět. Já se vždycky bojím o svůj holej život, naštěstí tam jde auto, takže nikoho nepředjíždíme. To byla mám čelní strážka. Krása. A to ještě zkusím jeden pokus. Tam předjíždí cyklistů. To tam nemůžu dát, ty tvoje sprostý nadávky na cyklisty. No a Elenka měla včera ty gymnastické závody, nedostala žádnou medaili, ale zároveň nebyla ani poslední, takže to hodnotíme kladně. Říkali jsme jí, že se může snažit, aby třeba příště vyhrála a jako myslím si, že na to i má, že by se jako mohla umístit, ale prostě musí makat, no. Je to o tom tréninku a kolik času se tomu věnuje, ale jsme na ní hrozně pyšní, všichni jsme byli dojatý, byla to mi moje mamka. Podívat se na Elenku, byl tam právě i manžel. Mě vlastně překvapilo, a to je tím, jak už postoupila do nějaký té vyšší kategorie, protože na těch předchozích závodech měli disciplíny vlastně jenom tu kladinu, ale dělali to vlastně jako na lavičce, ne na opravdový kladině, dělali to na lavičce a pak tam měli prostý takovou tu klasickou rutinu jakoby na koberci. A tentokrát tam měli už všechny 4 disciplíny, byla tam kladina, jakože normální kladina, normální vejšky. Potom samozřejmě bradla, přeskok a prostý, takže vlastně všechny 4. Překvapilo mě to, protože jsme to ještě vlastně jako nikdy takhle neabsolvovali a já jsem to teďka vlastně ani nevěděla,
že to, co Alenka cvičila právě na té hrazdě, že to už je ta sestava, protože to bylo fakt jako jednoduchý, ale asi to bylo nějak předem určený, protože vlastně tu sestavu dělali úplně všichni, co tam byli, stejnou nebo hodně podobnou, takže si myslím, že byly dané ty prvky, které tam musí padnout, tudíž to vypadalo všechno stejně, takže asi jako v pohodě. No a už se teďka blížíme, do cíle našeho výletu a strašně se těším na naší malou kočičku Dášenku. A zkusím předjet tu sanitku. Ne, sanitku nepředjížděj. Chápete to? Já vůbec nevím, co uvidíte v tom videu, protože venku už je skoro tma, my jsme dorazili asi před hodinkou domů. Kočky se zžívají, ale u nás jakoby není nikdy žádný problém. Nikdy nebyl a nepředpokládala jsem ani dobrý den vteřinku. Nikdy nebyl. Nikdy nebyl žádný problém. Ani jsem nepředpokládala, že by byl dneska, protože prostě ty naše kočky jsou všechny strašně hodný a nekonfliktní, takže malá Dášenka tady pobíhá. Teďka odpočívá v tom chlupatém domku, ve kterém jsme jim přivezli. Konec konců byla v něm 2 hodiny, takže ten si jako oblíbila. Po cestě už se mnou jako mazlila, jakože mazlila, otírala se mi o obličej a byl tam velký projev lásky. Myslím si, že to bude v pohodě, teďka v tom domečku odpočívá, celý to tady proběhla, dala si dobrotu. Kocouři za ní samozřejmě chodí, protože jsou hrozně zvědaví, ale a myslím si, že i Dášenka cítí, že to není jakoby nějaký agresivní. Oni jsou prostě jenom zvědaví, takže za ní chodí. Ona se samozřejmě trošku bojí, protože je tady nová. Všechny 3 kočky jsou v pohodě, nevypadají vystresovaný, jak jste mohli vidět. Jakmile jsem si sem stoupla, že vám jdu něco natočit, okamžitě přiběhl chlupáč a začal tady mňoukat a dobývat se mé pozornosti. Takže bych řekla, že všechno je tak, jak má být. No a já se teďka budu věnovat dostříhání tohoto vlogu a samozřejmě nové kočičce, aby se jí tady u nás líbilo. Takže se s vámi na tomto místě rozloučím. Pokud se vám dnešní vlog líbil, můžete mi dát palec nahoru, můžete mě začít sledovat nebo odebírat u mě na Instagramu a já se na vás budu těšit. Já musím natočit nějaký beauty video, protože jsem strašně dlouho nenatáčela beauty videa. Vůbec jsem na to neměla čas, protože přece jenom takhle někam jdu, něco dělám, vezmu si ten telefon, natočím kousek vlogu, pak to dám dohromady, postuju to, je to takový trošku jako lazy content, ty vlogy, ale určitě chci natočit spotřebováno, určitě chci natočit objevy a zklamání, určitě chci natočit nákupy a PR balíčky a samozřejmě taky ty tipy na dárky, takže tohle všechno mám v plánu. Ale přiznám se vám, že těch posledních 14 dní bylo jako divokých, jakože fakt divokých, že opravdu jsem jako nestíhala skoro nic, bylo hodně práce, hodně povinností, pak teďka ty prázdniny, děti doma, byli jsme na chatě, nebyl jakoby čas točit. Doufám, že se to zlepší, protože kdyby se to nezlepšilo, tak teda jako nevidím moc pozitivně ty vlogmas, ale to asi slyšet nechcete, takže uvidíme. Ještě to pořád nevzdávám, ještě tady je naděje, že to nakonec sklapne. A to bude ode mě pro dnešek všechno. Mějte se nádherně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!